Starší dorostenci, které nyní sledujeme v utkání s FC Boskovice, v 9. kole prohráli doma s Kyjovem 0-1, když branku hostů střelil Basta. V 10. nechali 3 body v Blansku za porážku 3-1. V 11. prohráli doma se Starým Lískovcem v jinak oboustranně pěkném utkání 1-2. Branku Kuřimi střelil Kučera, za hosty rozvolnili kuřimskou síť Buchal a Peloušek. Toto utkání jsme uvedli se středu v Kuřimi. Ostatní zájemci se mohou podívat na sestřih na našich webových stránkách www.ikotva.cz, kde uvádíme již i střetnutí s Boskovicemi. Ve 12. kole prohráli v Kohoutovicích 4-0, když branky domácích dali Hanák, Kavín, Ohniště a Plšek. V posledním podzimním střetnutí dvou sousedů v tabulce se utkali s Boskovicemi, se kterými remizovali 1-1. Branku domácích dal hned v prvních vteřinách utkání Malásek, za hosty v 35. minutě vyrovnal Stara. Tabulka 14 týmů přes zimní přestávku má podobu, že soutěž vede Bčko Břeclavi s 25 body, Sparta Brno B je druhá s 22 body, třetí Blansko má 21 bodů, čtvrté SC Znojmo má 20 bodů, stejně jako pátý Starý Lískovec. Šestá příčka patří Židenické Čavce, sedmá Hodoním Šardicím B, oba týmy mají 18 bodů. Další 4 týmy mají 17 bodů a jsou to Rousínov, Mutěnice, Kohoutovice a Moravský Krumlov. Na 12. místě je FC Kuřim s jednobodovou ztrátou na předešlou čtveřici. Na 13. místě s jednobodovou ztrátou na FC Kuřim je FC Forman Boskovice. Jehož hráče vidíme nyní na hřišti. Poslední je Kyjov s dvoubodovou ztrátou na tým Kuřimi. V kategorii mladšího dorostu v 9. kole FC Kuřim porazil Kyjov 6-0, když branky střelili Chyny 2, Babák, Kovařík, Richtářík a Stříž. V 10. kole prohráli v Blansku 6-1, když branky střelili jen domácí. Sedlák střelil za Blansko 3, Horáček, Trávníček a Ševčík dali po jedné a čestný úspěch Kuřimi si zaznamenali blanenští vlastňákem. V 11. kole doma porazili Starý Lískovec 3-2, když branky střelili Hanzel, Hudec a Stříž za kuřimské barvy, za hosty Freml a Kocourek. Ve 12. kole remizovali v Kohoutovicích 2-2, když branky domácích střelili Cupák a Fadrla, za Kuřim dvakrát skóroval Peřina. V posledním utkání prohráli doma s Boskovicemi 1-2. Branky střelili za Kuřim Babák, za Boskovice Ryšavý a Vybíhal. Soutěž přes zimní přestávku povede první SC Znojmo B s 630 body. Druhé Blansko získalo 33 bodů, třetí Hodonín Šardice B 29 bodů, čtvrtá Sparta B 27 bodů, pátý Moravský Krumlov, šestá Břeclav a sedmé Boskovice po 19 bodech. Osmý Rousinov získal 18 bodů, devátá Čavka Židenice 16, desáté Kohoutovice 15, jedenáctý Kuřim 8, stejně jako 12. Starý Lískovec. Předposlední Kyjov má obod méně a tabulku uzavírají se 6 body Mutěnice.